Zarostlé jak svině. Není často kosit ten porost. Jedu na plný plyn, full throttle. No, je to dobrý, začíná být trošku teplejc. Prostě valí se to na mě ze všech stran. Takže jedu trénink, práce jedna, práce dvě trochu pokulává, ale snažím se. To je krásná zeď tohleto. To je zeď nářků tady místní. Nahoře je cesta, po tý jsem nikdy nešel, to je ještě výzva. No a do toho prostě občas něco sním a občas něco se vyspím trochu někde. Na záchodě nebo prostě na židli nebo u počítače. A prostě jinak jako je to teda jízda, no. Je to pecka, smaží to. Takže nevím samozřejmě, jak dlouho to vydržím, zatím jako jsem nadšený. Takže dobrý, tělo nějak funguje. Když se najím pořádně ráno, tak dám i trénink. Normálně bez chrápání, to je po tréninku, to je jako důležitý, by se ušetřil čas, takže žádná 20-minutovka, rovnou do práce. No a co na to říct, no, je to prostě boj, je to boj jak svině, ale musí se to dát. No, je 11. takže zatím se nedá o žádných zářezech moc mluvit. Až bude březen, konec března, tak aspoň můžu říct, že ve čtvrtí je. No, teď je to takový zatím na začátku. Ale jo, dáme to. Jak to dáme?